Legenda o svatém Martinovi. Bylo jednou jedno město. Bylo to už hodně, hodně dávno. Město se jmenovalo Sabar. Narodilo se zde jedné mamince malé miminko. Byl to chlapeček. Dali mu jméno Martin. Martin se měl k světu. Rostl a sílil pěkného, udatného chlapce. A tomu jednoho dne tatínek povídá. Tatínek a Martin. Milý Martine. Milý Martine. Je už ti 15 let? Je už ti 15 let. Jsi už veliký? Jsi už veliký. Aby si mohl sloužit v armádě. Aby si mohl sloužit v armádě Římu. A císaři. A císaři. Tak. Dám ti plášť. Dám ti plášť. Dám ti plášť. Dám ti plášť. Tak. A dober si ho hodně. Meč. Meč. Přilbici. Přilbici. A bílého koně. A bílého koně. Kolik mu to nevím. Pod pláště. Tak. Tak a odejde. A tak Martin odešel jako voják. A Adam nebude chodit dokola, jo? A tak Martin odešel jako voják sloužit do armády. Jezdil vždy na svém bílém koni. Dny, týdny i roky ubíhaly. A Martin prožil nejedno vojenské tažení. Mezitím dospěl k udatného, statečného vojáka. A jednou s kamarádem, ještě vedle sebe, s kamarádem, když se vraceli z armády domů, k vojenské posádce, jeho kamarád praví, brr. Dává se, brr. To je ale krutá zima. Martine, už abychom byli v teple. Chodíme dokola. Když oba vojáci projížděli okolo brán města, tam se seřete před schody, okolo brán města, seděl tam u brány žebrák a třásl se zimou a říká vojákům. Milí vojáci, Podívejte se nade mnou. Tam je hrozná zima, hrozně trápí. Žízeň mám velikou. Prosím. Neotravuj žebráku. Neotravuj žebráku. Jdi si posvítit. Jdi si posvítit. Nic nemáme, vracíme se z boje. Martinku, já také nic nemám. Já také nic nemám. No, ale něco mě jenom přece jenom napadlo. Jenom mě něco napadlo. Polož koně. Vem meč a rozsekni plášť. Martin vezme svůj meč, rozpůlí jim plášť a podaruje jim žebráka, aby se alespoň zavřál. Žebrák Martinovi poděkoval. Děkuji, Martine, na 100 000krát. Děkuji ti, Martine, na 100 000krát. Děkuji moc. Děkuji moc. Dej mi hlavně tak. Tak. A kluci takhle jdou a odejdou ke kuchyni. A od té doby se stalo lidovou tradicí pečení martinských rohlíčků a obdarování se na svátek Martina polovinou rohlíčků své přátele. A voják Martin zanechal služby v armádě, stal se poustevníkem a poté biskupem, stejně jako svatý Mikuláš. Pojďte sem, kluci, žebrák vstane. Takhle staneš, Martin sem. Tak, drž koní. Koukejte do kamery. Zatleskáme. Super. Ukloníte se, kluci. Paráda.